Chtěl bych mít střelu jako Niko Stanču. Jo, má to, sype to tam, teďka dal zase přáteláku jako krásný gól a každá střela i přímák je nebezpečný, takže ten má asi nejlepší střelu vůbec. Chtěl bych být rychlý jako Kuba Pešek. Ten je strašně rychlý, no, trošku tam hapruje hlava, jako, ale rychle je strašně, takže já bych byl rychlý jako on, tak já bych byl úplně jiný jinde. Chtěl bych mít techniku jako Bořek Dočkal. Jo. Tu kopací techniku má výbornou a těch přihrávek na gol si myslím, že taky spousta, jo, takže ta kopací technika se mi líbí moc. Chtěl bych být vtipný jako Martin Kostelník, který z každý vážné věci nebo to vymyslí nějakou kravinu a nic nebere vážně, takže ten jeho vtip jako je dobrý. No. Chtěl bych mít postavu jako Matěj Chaluš. Ta si myslím, že bezkonkurenční v lize, jako vysportovaná, vyrýsovaná a prostě nemá konkurenci.